první prosincovou neděli roku 2023 mohli místní i přespolní dorazit na tradiční předvánoční jarmark, který se konal na sole u kulturního domu. Jsme velmi rádi, že se ke stánkařům přidali také vinaři z Podkraví hory, 3G centrum či sbor dobrovolných hasičů. V jejich stáncích to vonělo kapřími hranolkami, chlebíčky, polévkami či svařákem a punčem. Jsme velmi rádi, že se k nám letos poprvé připojili také místní pekaři. Svou premiéru zažil také jeden ze tří nově pořízených obecních stanů. Na tyto stany získala obec evropskou dotaci v rámci projektu Venkovní zázemí pro kulturní a spolkovou činnost Bořetice z programu rozvoje venkova realizovaného za podpory místní akční skupiny Hustopečsko. Smyslem projektu je podpora venkovních společenských akcí, které pořádá obec, popřípadě některých z místních spolků. Kulturní program, složený z vystoupení dětí z naší školy a školky, chrámové scholy Deo Gratias a mužského sboru Svodničan, byl doprovázen hustým sněžením. Děti se tak hojně uchylovaly k vánočním dílničkám v sále kulturního domu. Sníh padal tak intenzivně, že se odrazil i v návštěvnosti jarmarku. Pamatujeme totiž vyšší návštěvnost. Posíláme tedy tam nahoru malou prosbu. V sobotu 7. prosince 2024, kdy se potkáme na dalším jarmarku, se také těšíme na sníh, ale prosíme o trochu menší množství.